a uběhla. A dostala kongresovou čestnou medaili. Ty by nedostala. Mé sračí přeče. Dostala by řád purpurového srdce. Má matka byla taky kus. Pořád ženský. Pracovala jako masérka v salonu, čekali, viď? No. Je tam na dáme. Musí vydělat asi na důvod. Neznamená snad ona jednou ta povinnost. A taky když to? Povalila ho na zem. Když přepnul kanál, místo zápas. Vydávali koncert. Jako když by to byla ona, kdo v tobě vyvolal negativní vztah k žena. Když se nesnažil, jsem se až do teďka změnit celý svůj život. Jak se to vydařilo? Jedině snad, že ten chlap, který to chtějí víc, jak já. Až to vlastně.
pohledat. Víš, jestli existuje nějaký výraz pro takový, ale zkušený. Melon. Ops, mi teda pomohlo. Ale kamaráde, musíme ten náš stav nějak rozjet. Víš, ty nevím, co se můžeš udělat šťastný. A já tě uměla šťastný dělat. Tobě vůbec nevadí, že paní Hopal jsem si vybral za milence, byl ty milý ver?
Ne, nevadí! Já bych si ho po sobě bral taky! Dneska to nápad! Nápad! Řeku, kéně! Co? Můžeme běžet, tam si to si můžeme povídat. Potom si můžeme skočit někam na večer, co říkáš? Ale já nemám nic na sebe. Že já mám nic nějaký hadry, když si tam vyber, co potřebuješ. A nebude ti tady smutno? No, jo. Tak to s tím smutkem nepřeháněj. Fakt. Moje matka by dostala jeden ze svých hysterických záchvatů a já bych byl v háji na Vidicí. Jsem
sebral jsem ušetřený peníze a jel až do Mexika a potom dál stopem, až tam pošlo, až mi došly peníze. Našel jsem si práci v Tasku, měl jsem na uvidění restauraci. Promiň, Lauro, jestli jsem ti nějak ublížil. Víš co, nebudeme se ubavit, kdyby jo. Ze zásady jsem nečetla a neviděla nikdy nic z toho, co jsi napsal. Já bych spíš čekal, že tě to potěší, když člověk, s kterým si vyrůstal do záhledu určitýho úspěchu. Ale ty jsi se vesmíle. Z našeho přátelství zbyla akorát mlhavá, doznívající vesmíle. Je to za moje vina. A ty jsi asi vždycky došel závěru, že nic není moje vina, co? Pokud si nesvedl na svoje rodiče všechny svoje vyloveniny, pak je naprosto jasný, že za všechno mohli tvoje napravit na tvůj manžel, tvůj děti, agent nebo berňák. Můžu ti radit. Tak se vydal na gauče. Přestaň se spravedlňovat si chyby. Je to nehání času. Každý to stál, že chci začít nový způsob života. Když většinu dělá se mi to padí. Mám pokračovat? Nemusíš. Když doufal jsem, že by z nás mohli být aspoň přátelé, ale nezdá se, že bys o to vůbec měla sebe mučí zájem. My tohle s tebou nemůžu říkat pět, podívej se! Mě to nesmí, ale musím se dát tak dolů, kámo, je to úplně káčí! Lauro! Stejně nakonec udělám, všichni můžeme učit, nakonec udělají.
jsem přesvědčený, že homosexualita je předurčením budoucnosti, ať už je on může nebo žen. Já s tebou nesouhlasila. Když jsem se scházela se skupinou podnikatelka, jednou jsme debatovali, či je to jinak, se rozpadne manželství. Čím se provinila manželka, čím se provinil manžel, když to se najednou ozval, čím se to provinil. Zkrátka, ať jdou do prdele! Je to jedno, ať uděláme cokoliv, řekneme cokoliv, je jim to úplně ukradený, protože to je za hovno. Ne, týkalo se to všech mužů. Perfektně vyvinutá 24 letá.
neradová soutěž. Nepověně, ale zcela náhodou jsem zaslechla vaši jméno. Víte, to patří k vaší investigatě a vždadu na důka. Zalezli každý do svých postele.
opravdu, ale fuč. S oblečením. Já jsem ta, která je špatná.
mai sustentare pentru de asta fricul. Nu vreau să o rugăm. Masa má, a učí
upřímně řečeno, nemáš smysl pravomoc. Si sebe však po něm obyčej.
jedu. Yeah.